Vedoucí Plzní a teď tady Vítkovicemi, kdy Sparta nezískala bod, no a to téma Sparta se bude řešit samozřejmě dál, ale dnes Sparta nehrála špatně, neměla dobrý vstup, ale nakonec to prostě nestačí, vyhrál asi šťastnější tým, Vítkovice prostě dokázali dát si góly, Sparta 2. No a s tímto konstatováním se postupně můžeme dostat k sestřihu toho nejpodstatnějšího, co zápas 18. kola extraligy nabídl. Pojďme se podívat na všech pět branek, no a začneme logicky tou první, která přišla už ve druhé minutě. Byla to právě přesilovka, která stanovila první pohyb bez skóre a byl to Dominik Lakatoš, který pálil krásnou ranou, bomba jako hrom, přihrávali Bukarc a Krieger. Bylo to v čase 0:1:55. Horák tehdy seděl za nedovolené bránění, takže ten zákrok už z první minuty ho vyšel draho v 37. vteřině. Tam blokoval vítkovického beka. Nicméně ještě první třetině dokázala Sparta najít odpověď. Byl to trochu šťastný gol, ale i takové jsou důležité pro Spartu, nesmírně důležitý, protože od té chvíle začala fungovat mnohem líp. Jardus a Gustav Torel to vymysleli a Erik Torel stál na konci, byl tam dobře postavený před brankou a dokázal skórovat v čase 13:40, srovnal na 1:1. Tady už se díváme na krásnou akci, jedinou gólovou ve druhé třetině, na čas 36:31, Lakatoš si vyměnil kotou s Friedrichem a ten skóroval. Dnes Friedrich hrál velmi dobře, ale to se dá říct i o Lakatošovi, který nakonec tento večer oslavil dvěma góly, ale pojďme postupně. Důležitá branka byla i ta Buchteleho, která přišla na začátku třetí třetiny. No, tady se na ní můžeme podívat. Kempný se připsal asistenci, což je pro něj samozřejmě podstatné. Je to už třetí bod za přihrávku, ale byla to asistence v kleče vlastně. Po zákroku, který rozhodčí nehodnotil jako faul, neviděl tam dostatečnou intenzitu, ale Buchtele, pro ně je důležité, že se dokázal prosadit po těch lapálích, které vlastně zažívá, to počtu utkání, do kterých vůbec zasáhl, tak nesmírně zásadní moment pro něj, ale nakonec to nevedlo k úspěchu, protože přišla další přesilovka, no a tu využil Lakatoš v čase 57:05, tedy těsně před závěrem zápasu. Času už moc nezbývalo, necelé 3 minuty. A navíc pak se nechal doloučit ještě Michal Řepík, zase takový nešťastný trochu zákrok, který tam také nebyl nějak dramaticky vidět. Sparta ale i tak měla obrovskou možnost jela 2:1, ale Sobotka s Horákem, dva klíčoví borci, to využít nedokázali. Pak ještě ten závěr úplně v duchu takového závaru v blízkosti vítkovické branky, ale ani to nepřináší změnu ve skóre. Dnes určitě zaslouží velkou pochvalu na domácí straně Aleš Teska, Dominik Lakatoš, Friedrich hrál dobře, Bukarc dvě asistence, takže týmový výkon s individualitami na straně Sparty, to prostě o gól nestačilo, ale hezký zápas 18. kola extraligy, který nakonec tady končí šťastněji pro Vítkovice, které prodlužují svou domácí sérii neporazitelnosti, poráží Spartu 3-2. Mějte se hezky a úplně zase někdy naslyšenou. Zdraví vás Ondřej Voršilka, mějte se fajn. Druhé straně Andrej.